Pátá příčka, kategorie muži nad 90 kilo, Petr Běloš, Slovensko. Já už jsem říkal, že polští závodníci se tady dnes představili ve své obrovské formě. Potvrzuje to také čtvrté místo, Damian Němčuk z Polska. To polské tašení teď rozdělí litevský závodník, protože na třetím místě se umístil Tomáš Kudelis z Litvy. A už nám zbývá ta zlatá stříbrná polská jízda. Druhá příčka, tak kdo to bude? 86 nebo 80? Stříbrná pozice, Jakub Potocký Polska. Gratulujeme, krásná práce. A určitě obrovská radost. A vše je jasné. Zlatý borce v kategorii mužů nad 90 kilo je Andřej Kolbičník z Polska.